Ahoj, já vítám vás u další pokračování ze série Kočovníci a mapy Pager. Slibno, tady se mnou i kolega Jarin. Nazdar. Tak, dneska nás čeká tady na poli 2 brigáda na hnojení. Je to tohle pole. Jarin brvou a močkou, uděláme takový mix. Vydreptaj u toho je, když hrajete s precizionem, že to není psaný. Je to jako čím chcete, ale není na jakou dávku, takže mi použijeme úplně to nejmenší množství. Jarda se to bude muset asi nastavit, protože nevím, kolik tam má dávkování. To uvidí asi až na poli. No a my pomalinku pojedem. Já to dávám teda na to nejmenší množství, vidíte 1,2 hektar, na hektar ryby dal víc, mám 2,5, dáme 1,2, ať to prostě žere co nejméně, i tak to dole žere dost temočky. Takže já budu muset jít 20krát, Jarinovi by to mělo být bez problémů najednou, tou mrvou, když se tam dá nějaké malé množství. Takže my budeme jezdit, Jarin bude jenom na polu trávit čas. Takže pak se to akorát přenastav a můžeme se na to pustit. Zajímavý bylo teda, nevím, kdy jsme končili, Jarin, nebyl březen vůbec minule ještě nebo nebyl? Jak jsme dělali? Netuším. Počkej, jo, byl, protože ty krávy se nám ještě narodily, ne? No, jsme je převážili. No ne, že byl sníh, jak jsme končili a já jsem to zapl a během asi 5 vteřin ten sníh slezl a nezůstali ani hromady. Tak jak vždycky zůstávali hromady, že je sněhu na krajích, tak teďka nevyzůstali ani hromady, nic. To byl takový celkově zajímavý. Ale máme pozimně, takže můžeme se věnovat farmaření. No, kolik si té mrvy mám jakože naložit? To už, to samé bude podle mě stačit. Jo? Jo, jo, jo. Protože minule jsem měl kolik. Já jsem tam ještě dvakrát přihodil, no. Hele, ten teďka vlečku využívat nebudem, takže v klidu to tam můžeme nechat a případně vzat další na hnojení zakázku. A nebo to vyzkoušet, jestli to tam zůstane, když se to přihodí, nebo to už jsme vlastně zkoušeli, to jsme že? Zkoušeli, musíš to, a psali to, že musíš tam dát tu konfiguraci. Kudy já naprd, myslím, že bych to vzal tady po kolejích, protože když to budu objíždět furt do kola a stejně na té straně, tak toho moc neudělám. Já si myslím, že by se to měli bez problému stihnout za dnešek. A pak se pustit už na naše. My teda máme práci, myslím, až v dubnu a my jsme se domluvili, že uděláme tu soju, že? Osem. Jo. No a ta se může sedat v dubnu, my to máme nachystaný. Takže to už teďka jenom přeskočí tenhle měsíc. Tady si něco vyděláme, je to myslím za 20,5 tisíce, no. Já přemýšlím, že to tady zkusím zatím po těch kolejách, jestli nic nepojede, a že bych to nabral z toho, co mám u té louky. Jestli to teda půjde. Kolik by to mělo jít, samozřejmě. A ty, Jardo, můžeš jít jak kdyby od kraje mapy. Od kraje mapy směrem ke mně, je jak kdyby do prostředka. Já jdu tady od jedné strany. Teďka dodělám tady ten rožek a pojedu do středu. Tady vezmu sosedový po kraju. Pola, stejně to má zarostlý, jak smíně a nemá. Tam není zase cesta? Tady není právě, ona vede úplně dokola, musí najíždět od toho cukrovaru, je to na strašně dlouho. To objíždění. Právě jsem myslel, že i té mačky to bude mít menší spotřebu. U té mrvy vím, že to vyjde, protože s tím jsme předtím podělali celý pole. Takže já budu odjíždět, Jarin by to měl zvládnout na jeden zátah. Takže akorát to už se ti ukazuje na vrchu, kolik máš to dávkování. Počkej. Vlevo nahoře by ti to mělo ukazovat dávkování. Ne, neukazuje. Jo, ukazuje, co sik. No, tak ta bys měl mít nastavení jako přidat nebo snížit hodnotu, aby jsi tam měl dát teoreticky tu nejnižší hodnotu. Tak tomu bych musel vypnout to automaticky, ne? No, musí vypnout, první. Musí zapnout manuální, no. Ano. A teď to tady někde bude, změní dávkování, jo, takhle, ale kde se to ukazuje? Jo, tam, tak úplně to nejmíň, jo, 0,7 asi tuny. A druhý je kolik? Já mám 1,2, tak aspoň kdyby to bylo stejný kvůli. Co druhý? Druhá nejnižší hodnota je kolik? Prčit. Ta je 1,4. No, tak tam jde 1,4. Já mám 0,2, takže míň mi to nejde, pak už je 2,5. Takže to dáme, ať to máme zhruba stejný. Ještě by tam měla být vedle závorce kilo na hektar, kubík.
ti to ukazuje 0,4. Kilo na hektar. No a kolik ti to ukazuje? Mi to ukazuje 4. V závorce 0,7% N. 0,7? To je dusík asi, ne? Tak no, to, procent dusíku. Tak vidíš to, a to je dobrý, že vlastně pokud chcete přihnojovat jenom úplně minimum, tak mrvou. Protože močka dává nejméně, vlastně dá se říct, 4 kg dusíku na metr. A my máme dávku na ní na celá 2, takže Jarin to má ještě tyho 5x míň. Obsah toho dusíku. Zajímavý. Proto možná by to má tak malou spotřebu, že to ani nejde poznat. Počkej, potřebuji když kousek dál. Teďka mám strach na ty koleje. Aby mě nenaháněl vlak. Ty začínáš taky starýma? Což říkal zezadu, ne? Že mám jako no jako, začít. No jasně, ale jako já jsem neviděl, z které strany přijedeš, taky to tady jsem jo, vzal zkrátkou. Tak jsem to tam vzal, akorát jsem neviděl ten potok, že? Tak jsem projel skrz. No tak to já jsem ten potok viděl, pro jistotu. No, tak já jsem jel a čumil jsem zrovna na to, na ten dusík a to, a nevšiml jsem. Nevadí, si. Nevadí, hlavně, že to funguje, takže my v klidu můžeme jet. Tady spustím. Nejdu do koleje, počkej, vypnout ještě hnojení, jedu aspoň ve stejné koleji. Tak, dobré. Protože teďka jde o to, jestli tady bude nějaká zakázka, třeba dobrá, na nic tady budou, jestli tady co je zase, ty jsi se nedíval, ale mi to tak trošičku putná, není to naše pole. Tak, já udělám jednu věc. Já si to tady zvezmu zrovna krajem, udělám si o kousek obrati. Aspoň to, co dojel Jary, ať si mu tam taky lepší točí. Ty už jsi na polu zase? Jo. Jde o to, jestli se nám vyplatí tu močku vlastně využívat na zakázky. Protože to můžeme využívat spíš na svoje louky, tu močku, že jo? Nevím, jestli jde vlastně mrvou dávat na ten, že mrva je blbost dávat se na louku. Teda si myslím, že se na louku lije močka, ne, a na pole mrva se využívá. Pokud se nepletu. No, asi nějak tak, to bude bez tak. To pak jde o to, jestli tou mrvou, nebo tou močkou plitva tady na těch zakázkách, a nedělat ty zakázky jenom mrvou, protože to budeme mít za chvilku mrtě. A pokud zakázka neurčuje, kolik toho musíš dávkovat, tak si myslím, že to minimální dávkování té močky mrvy by bylo úplně zlatý. Víš, že vlastně to je tak malá spotřeba, že tu zakázku dělají vlastně zadarmo, dá se říct. Nebo jako bez nákladu. Vezmu takhle, ten pásek asi vynechám krajní. Jenom z důvodu toho, že to nám vyjde na tu zakázku. Schválně můžeme kouknout, když máme 25. Kameňa tady mají hodně, že? Na tým polu. No, je to až přehnaný, si myslím, to množství šutru. To je na všech polích, kurňa, to je hrozný. Nebo zehrá nějaký větší sběrák na kámen. A nebo ho zatlačit, teoreticky mi říkají, že ten kamen na těch polích se vyzbírává, pokud je to velký, že on by měl lidi zatlačit, pokud je mější. Ale jenom, že tady jenom jedna velikost kamene, takže to já nechápu, jak to teda ty šutry tady fungují, přesně někdy jsem to nevěděl. A asi se to nikdy nezvěděl. Jsou to malý a ještě se zvětší vlezou víc. Jenom, že to by měli, za pár let. Tam měli někde psali, že by měli malý kameny zatlačit jako do půdy, že jo. Kurňo, co to je? Co tam máš? Vypadala nějaká diskotéka kolem baráku. To je taková, jak kdyby divná hudba nebo něco hrálo. Zajímavé. A to nekeca. Zjarine, dojď ty rovně a já za tím zbytkem, co mám, udělám zase obratě. A pak případně by vzal tady ten rožek. Tady ten pásek a i ten ukraj, kdyby nám to nevycházelo percentuálně. Zakázka.
Ale to vůbec nějakou spotřebu u tebe nebo ne? Jo, už jsem asi 5 000 spotřeboval, myslím. Jo? Je Nejsem divný, si úplně já jsem jistý. minule myslím nespotřeboval skoro nic. Tak jestli jsi to měl úplně na to nejnižší, Měl já jsem to to mám na to na to druhý. nejnižší, no. Jenom výloženě No. jsme přihnojovali pod tu soju. Máš možná větší, ty máš větší záběr ještě navíc. Menší No spotřebu, vidíš ještě to. větší záběr. Teď jde o to, ještě se schválně chci na něco podívat. Jestli tu, ale to asi nebude ukazovat. Ne, protože to nemáme zmapovaný, tak stejně nemůžu podívat, jaké to množství dusíku tady je. No, že jsme se mohli teoreticky knout, jaký tam ještě rozdíl. My jsme pak mohli ale ještě když tak někdy vyzkoušet na našem polu. Hele, mám poslední 3%. Tak to je pěkná party a to mi vychází tam asi bez močky. A Jarin to zachrání. Jarin má mrvy dost. Přesně tak. Když vlečka už vypadá, že je prázdná. No, ale kolik tam máš ještě? Což ještě mám 15 000, ale už víš, jak jako tlačilo od předu do zadu, tak Jasně. je to už prázdný. Tak. Já letím nabrát. A budeme hned pokračovat. Já pokračujem v nojení. Jarin vynechává malinko, máš štěstí, že to není naše pole. Ale já si myslím, že tady ten, ty mise by měly být úplně v cajku. Jako co se týče nějakého vynechání. Skvěle se zase na to můžeme podívat. Já si nastavím nějaký slušný úhel, třeba 270 stupňů. A podíváme se, kolik máme, 46%. To bude dneska rychlý. Bude dneska rychlý. Příští už se zase posuneme do toho dalšího měsíce. Nejspíš do toho dubna. A budeme se jmenovat setíte sojí. My jinak asi nic nepotřebujeme teďka. Balíku ještě máme dost. Ale určitě budeme potřebovat pak pšenici na další rok. Teďka tam ještě máme dost. Takže to řešit nebudeme. Škoda, že na těch brigádách, jak jsme měli ten mod v 19, to tady není vlastně, nebo nevím, jestli je. Jak jsme mohli brát i z těch misí, že? Tu slámu. Jo. To bylo v pohodě, to bylo právě dobré, že jsme udělali misi. A když jsme potřebovali pár balíků, jsme to vzali z té brigády a ještě jsme na tom vydělali. Tady jsem to ještě neviděl, jestli vůbec je a hlavně jestli je na crossplay. Jo, nezajímá mě, jestli je do singlu. Zatím je to nezajímá. Do budoucna možná ano. Už taky vynechávám. ...46, 56, jo, to letí ty procenta jako blázen. Tančil jako blázen až do bílého rána, nebo do samého rána. Radši trošku vynechat, než přelívat, když to není naše pole. Tak a kolik ti to jede vlastně? To jede 16 a ty se mi ztrácíš, ty jdeš pomalej, že? Mně to jede 11. Má to sice větší rozptyl, zase to pomalý, ale zase to má menší spotřebu, jako ona to má jedno s druhým. Jedno s druhým to má, no. To by bylo ideální, tady by to naše pole, tak se tady dovíst tu cisternu, navozit si to sem něčím velkým a pak si tam nakládat, že jo. Nebo to brát rovnou cisterny. Ale to je problém v budoucnosti, ne teďka. No. 8%, jo. Trošku to srovnáme.
Dobré, to je, dobré, to je. Zdáme chvilku zevnitř. A ty máš hodně malý rozptyl, no. Ty máš tak polovinu, ne? Toho, co já. No říká, no ne, já bych řekl, že ty máš tak o půlku víc, jakoby, že máš 1,5 záběru oproti mně. Akorát mi to zase došlo, ty se, říkám, proč mi neukazuje na mapě, že hnojím? No ono, protože to nehnoj. Jako poznat to jde, no, ta šířka. Do budoucna by se určitě vyplatilo mě dvě ty rozmetadla. Ona to nebyla ani drahý, ne? To bylo kolem 50 tisíc plus 10 tisíc konfigurace. No a právě můžeme to využívat jako normální vlečku, že? Takže kdyby jsme zahájili druhou vlečku, tak zase s rozmetadlem. A tady na té mise to má tak malou spotřebu, že se nám to vyplatí dělat mrvou vlastně, no, ty brigády. Ujojojojoj, to mi málem štrejchlo, málem mi to štrejchlo. Ještě mi napadlo, jestli by se nedalo... Ty projel s tím tunelem, nebo vlastně říkáš přes vodu, že? Tam, jo. Tam je vpravo ta odbočka vlaková, jestli by to nebylo přes ní lepší. Jako je sucho, takže tady to nevadí, že jenom krem lóky. Tady je ta odbočka, a kdyby to vzal... Tady je mostek. A je to lepší. No ale stejně musím to přejet přes koleje tak jak tak, takže jsem si jako ne... Jako objíždět se mi to fakt nechce kvůli jo, tomu, že bych tady víc najezdil. Prčic, proč se mě spustilo. Tak, a to vždycky pomalu vypnu, no, jak se to automaticky vypne, jak se pak automaticky zapne, to je takový trošku blbý. Já si to nikdy neuvědomí, takže... No... A já si to vezmu... Jako poslední záběr, Jarda to půjde mezi tím skonfigurovat a dosypat. Tím pádem budeme mít splněno. Já to ještě teda jedno otočím a Jarin to může pak vysypat na zbytek, ne? Jak dojedeš už teďka do konce? Možu, no. A na konci už jsem ti nechal překvapení. Jo, to už to vidím, tu hromadu. Ne. Ne, to není hromada. Já přemýšlím, jestli nám to vyjde, ale mělo by. Jako ještě teďka tam zpátky, já ten pásek, kdyby projel, tak to by mělo být. Když tak dodělám nějaký drbky, no, při nejhorším jenom. Co zas vyvedl jsi? Nic, obrázek jsem ti tam udělal. Zas? Takový plýtvání hnojivem. Tak to jsem jenom tak... Odplivl si. Odplivl jsi, tak to jo, to můžeš. No já jsem přeměřoval právě... Jak to mám široký a jak ty... Že já jsem si najel na kraj jo, tvojeho, to můžeš, no, najet. Víš, jak už jsem to zkoušel tam. Jo, myslíš, jako jak ty obrati, jo? No, tak jsem zkoušel ten rozptyl, jestli mám půlku přes celý tvoje, nebo ne. Vidím ten tvůj obrazec. Geometricky. Paráda. Paráda. Je to dobře ta brigáda. Zasratý je to jako jetel, nevadí. A je to teda, tyhle to je fakt půlka, ne? No, Ne, není právě. Jsi byl najetej vlastně čumákem jak kdyby na prostředek, jo? Jo. No, říkám, to je tak o jednu půlku. To je jedna čtvrtina zhruba, takže o... Jarine, ale jestli ti zbývá ještě trocha, tak dojeď ten, jak jsem začal ten jak kdyby malý pásek kolem té vody. Jo. Tak to přejď celý na celou šířku jednou a je to, ten mrvý stelek bude mě dost. A ono by to mělo pokrýt vlastně ten kousek jako hotovou. Část.
Ať tam případně nemusím zajíždět tady s tím. Mám jako nebyla i pocit, že nám to kurně nějak něco málo pobíde, pozbude. Nepozbude nic. Ne, že nám to nevychází jako na brigádu, jedině, že bys to vzal. Máme 90%, no. Máme 90, tak to vyjde. Ty vem ten pásek a já jdu ještě jednou naložit. Tím pádem to by nám tyšný, to... Ne? To já můžu dodělat tou mrvou. Nebo doděláš tou mrvou? Dobrý, tak já už pojedu teda na farmu, tam pomalinku. Já jsem tady mohl vzít celou tu no jo, to mi vyjde. To ti vem. To mám jednu cestu jenom. A kdyby náhodou ti to, tak bych tam dojel dodělat nějaké ty zbytky. No takže mi to odpřihneme. A podívám se, co tam ještě potřeba. Já jsem se nakrmil a tady ty věci. No ale jako tady ta cesta by nebyla marná, tyjo, jako to zrovna... Nejdelší strany, tyjo, takový blbý přijezd. Tady vždycky štrejchnu asi, ale o co, tady není. Mohlo štrejchnout. Tak kraj, ať se neřekni. Zdravíme vlak. Tak padneme to na firmu. Pojedeme ještě na mlíko. Tohle je plno, to je myslím plný auto, takže já to ještě mezi tím můžu klidně zajet do vyprázdnit. A pozbírám jenom zakázku. To by mohlo být dalších pěkný peníz. A teď jde o to, budeme do něčeho investovat nebo budeme splácet, Jarinku, co ty na to? Co by se nám hodilo? Já právě přemýšlím, jako. No, šetříme na nějaké ten kombajn, že jo, to je 500 000 a víc. To je, no. Teoreticky. Což skoro máme. Což skoro máme právě, jde o to pošetřit a koupit ten kombajn. Protože takhle všecko jinak máme. A potom bych chtěl ještě tu ten vlek na těch 50 nebo 30 tisíc litrů mlíka, že jo, ať s tím nemusíme pak vžezdit tak často. A tu malou cisternu využít na vodu jako pro krmení, toto bychom mohli využít třeba na palivo. No to vlastně to už máme, takže na jakýkoliv jiný převozy. Takže to zatím je to vo hvězdách. Když já to hodím tady pod přístřešek. Projdeme se tady Jarinovým buginou. GPS nám ukazuje furt stejně, takže jedeme správně. To je taková divná GPS, ty jo. Co se ti na ní nelíbí? Je tam moc barevných cest, jo. Až bych řekl, že to je spíš mapa řek, než mapa cest tohle. Ty jsou tak barevný, ty takhle barevný a nevím, kde by to mohlo být. Ještě takový klikatice. To na ní nemůže být Polsko. Když vlastně tenhle mod není polský, že jo, to nevím, zkoumaj mod. To nevím, no. Ty jsi to neskoumal, jak to kupoval. Ty nevíš, kam jsi koupil auto? Nevím. Bude mě domácí úkol, Jardo, příště. Zjistit, kam to je. Jako ten pick-up, jo? Mhm. A, tak teďka zjistit je... Dokončeno. Dokončeno? Jo. No a kolik teda toho popravdě ještě chybělo, když jsme u toho?
No a to teďka ještě dojíždím. Jo, já zkusím dělat přes Precision Farming. Takhle. No, to mi neukáže vlastně, že jo, protože já to nemám načtený to pole, takže 90% environmentální skóre, Jarda, jdeme čím dál vejš, máme to dobrý. Takže to máme dost peněz za mlíko, ty 23 tisíc. A když to pak bude takhle denně a víc, tyjo, tak to není špatný vůbec zisk z toho mlíka. Když se podíváme, jestli nebudeme brzo stěhovat krávy, protože ty krávy by měly by tu pubertu mě zhruba stejně dlouho, jako když se ti kotijou, ne? Nový. Tím pádem, když už... No je to možné. Kdy vlastně jsme možná ty první... ještě nejsou po druhé, tam je 70%, takže ještě 3 měsíce teoreticky si myslím, že by tam mohly být. Takže až budeš odjetej spola, řekni, já to přijmu tu zakázku, ať se nezdržuješ. Co, já už jedu pryč Jdeš spole. pryč? Dobrá, Jo. já to tady parkuju zpátky k mlíku.638 litrů. Jenom by jsme dělali brigádu. To není špatný, kamaráde. Tak, zakázka. Přijmout. Super, nemáte žádné jiné zakázky. Bohužel, tu není co dělat moc. No a já jsem se chtěl kouknout na ty zvířata teda. Tady máme ty. Ty majou 70%, 50, 0. A tím pádem by měl být 79, ne, puberta 0, 27, 38, oni teda do puberty jdou dvakrát tolik, jako když můžou mě mladý. Reprodukce 80, ale ty ovce za to, myslím, má rychlejší produkci. Vlna 934 litrů. Té vlny je tady kůlový. Já jsem chtěl ještě udělat jednu věc. Pojedeš to tam teda překonfiguruješ tu vlečku nebo... Jo, ještě vysypuji ten hnůj. Dobrý, tak já zrovna ti nechám otevřenou bránu tady zevnitřku a odvezu líbra. Chci dát ještě ovcám právě. Seno, to jediný se nestihl. A to potřebujeme hroty. A máme hotovo. Šlo to rychle, máme vyděláno za dnešek tyho 50. To není špatný. A ještě se schválně můžeme podívat, kolik teda v rychlosti kombajny. A když se podíváme, kombajny. No, 405 Massey, 405 Fendt, 550 už jsou tady ty velké. 343 New Holland. Jardo, co? Necháme si poradit, co si koupit, nebo si vybereme sami? No tak jako nějaký návrhy bychom jako mohli se podívat, že? Ale Protože já jsem se třeba... ani nedíval, že? Hele, klas už jsme měli někde, si myslím. Toho New Co Hollanda, tady za toho jsme kombi? měli jenom půjčený, Fenda jsme neměli a třeba toho Casea jsme neměli vůbec. Jo, takže... A to je 410 tisíc, takže na příští sklizení bychom měli svůj kombajn a pomalinko bychom mohli vlastně o to víc plácet, že jo? Protože jenom to půjčení nás minule skoro zrujnovalo. No právě, no. Takže určitě doporučíte, No ale nebo... nezapomeň jakože na lištu, že? Dobře, ale do té doby mi To má vyděláme, že jak jo? koumat? Je, on tady má tu za 89 tisíc, co má ten vlastní podvozek. Který myslíš? Ten case? No? No, říkám, to bude plus minus přes 500, ale si to vím, že když prodáme ještě několikrát mlíko a kde si cosi, tak do Jo, tohohle, do však. té sklizně ty prachy budou. Takže klidně napište, co vy jste chtěli vidět. Za stroj, za kombajn, ať to není furt každá série to stejný. Tak, tady mi mělo 2630 litrů.
Tak, 1500 litrů zbylo. Škoda, že tady... Já si nemůžu pomoct, mi to připadá jak tady ten kravín, jak bývalý vepřák. Nic Taky proti, vypadá, ale no. ten průlez, tady to na tým, bych řekl, že na malý selata, že to není pro ovce, jako. Tohle vůbec pro ovce nemělo být. Navíc mi tady prostě chybí ta voda a tady stále nemáme zavřené dveře. Hele, ale pro dnešek to bude vše. Jarda teda jenom až dá povel, že má vysypáno. Tak to utnem. A posunem se do další měsíce. Já se dívám tady za 18 tisíc. Tak, já to nemám připojený. Jarin už letí balonem. Co nemáš připojený zas? Vlečku jsem neměl připojenou, jak jsem byl u mechanika. Tady jsem dokonce byl nakoupit ty blbosti na tu výrobu z krmiva. Ty sajrajty žlutý. Jsem zase vlezl na vlečku. A když na tom, jak se na tom krávy s krmivem, úplně v pohodě. Krávy jsou obstarané. Ovce. Není problém. Takže Jarin to vysype a pro dnešek to utnem. Já se to nachystám sem, protože stejně pak budu vozit krmivo. Tady nic z ničeho dělat stejně nejde už. Když je to zaměřeno na krmení tady, nebo na zvířata, živočišná, najdeme rostlinou letos vyloženě tady. Pojď, pojď. Do prdele, já jsem chtěl zavřít tu bránu, to nejde. Až teď. No nic. Co ovce vlastně? Co ovce? Nějaká vlna, že teďka přes zimu? Říkám, 750 litrů tam je furt nám, takže to je nic. To je nic, budeme muset buď ovce přikoupit nebo něco. Když uběhlo teďka v zimě několik měsíců, ne? To no a jde to nevšel. Pomalu, jde to pomalu, strašně ta vlna. Nevím, kdo to vymyslel, tak... Vendulo, ale... Možná to je třeba ze stresu, že oni tady lítali nad hlavama autama. Tak 935 litrů, no. 573 kilo. Myslím, že jsou vystresovaný, to by měli zdrcili mlíko, ale ne vlnu. No a mlíko z toho taky nemáme. No nic, hele, pro dnešek to ukončíme, takže napište, ohodnoťte, já se loučím s Jarinem. Dár, a budu já se to těšit. Ještě umejt. Běž to umejt, já si budu těšit další pokračování té kočovnické společnosti. Ahoj.